pro vás takovej návrh. A my se známe. Chci s vámi teď tady na stole souložit. Co si to dovolujete? Zavolám na vás! Vyloučeno. Proč? Proč? A pokud by to tempo bylo příliš nízké, není problém ho zvýšit třeba na 150, 250 nebo i 300%. A to vše za jeden plat. Já mám dneska ze všeho takové represe. Já chci mít dítě a chci být šťastně vdaná za Oskárka. No pane doktore, teď vy to vůbec nemáte v síti. V síti mám pavouka. To víš, že se nezlobím. Jenom jsem nasranej! Tiše! Posmatry! Do prdele! Mám ho uklidit.